dnešním videu se stanu hackerem a ukradnu robuxy v hodnotě 15 milionů korun. Pojďme na to. Jako první, co tam musíme udělat, je si vybrat tady ten baráč, takže se ho vezmeme a tohle jsme my a jo, tohle tady hackujeme. Jo, někdo přišel. Někdo mě chce vyhodit, protože nic nedělám prej celý den. Ne, to je ostáta. A já brečím. OK, fajn. Vždycky budu zklamání pro něj. Ne, tak to je nepříjemný. Každopádně koukám, že jsem tam na ulici a mám pouze $1. No a nakonec si koupím barák za $1. OK, to je to. A mám tam přesvědčit tátu v opak. Dobrá, tak jo, takže jsem si koupil barák a teď si ho opravíme za $1. Ano, za $1 takováhle oprava je úplně úžasná. Ale máme 0 korun, tak co máme koupit? Počkej. Jo, tady máme počítač. Aha, tady můžeme hacknout někoho. OK, takže 1, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Fajn, hotovo. A teď jsem někoho hacknul, to je všechno. To je celý proces hackování, je to tak? Jak chce tohle to? O, už někoho hackujeme, pozor. Kamo, cash by hackování bylo takhle jednoduchý. Tak, a máme $2, super, někoho jsme hacknuli. já bych se z toho neměl smát, každopádně. Já si můžu koupit druhý patro za $1, kamo, cash by byly takové ceny v reálu. Tak, máme druhý patro a už tady rovnou něco máme v tom. OK, a to je jako za ten $1, to je v ceně s tím. To druhý patro plus tady ta lampička plus všechno tohle je v ceně. Dobrá, nebudu se ptát, pojďme radši kupovat dál, tak jo. Hack, tak jo. 0, 0, 1, 1. Kde je jednička? Halo, jednička, 0. Tak, super. Hotovo, další člověk hacknutý nejspíš. Už se blíží. No. No a je to tam další hacknutý člověk, už máme $3, paráda. Tak jdeme dál. Tak 1, 0, 0, 0, 1. Tak hotovo, další člověk hacknutý, pozor, už ho hackujeme. Blížíme se k tomu. No jako z toho nemůžu odejít, když takhle hackuju. Už jsme hackli 2 lidi. To je, já se cítím hrozně. Já se mám všem, který jsem hacknul, jo, nebylo to v mém plánu. Takže páni, teď už máme $5, takže si nahoře v druhém patře můžeme koupit tady svého přítele nebo kamaráda za $5, to je krásná cena. A jo, už jsme i 2, tak jo, makej, hackuj, chlape, hele, hackuje prej. No šup, makej, chci je to hackování. Co děláš? Error? Počkej, ty nejsi moc dobrý hacker, jestli tady máš error. Kámo, halo, seber se, dělej něco. Já jsem si nechci taká na kávesnici a to je všechno. A $2, paráda, takže maká. Teď přemýšlí. Nad čím přemýšlíš? Ty máš hackovat, no, správně, tak je to správně. No nic lidi, jdeme vidět další peníze, tak jo. Nicméně já samozřejmě utratím robuxy, abych co nejvíc lidí hacknul, takže máme dvojitý teď boost a je čas začít makat. Tak, získáme to $4, myslím, tak jdeme hackovat dál, že jo, samozřejmě. Šup. Ještě jedničku potřebuji, ještě jedničku, šup, 0, 0, paráda, hotovo, jedem. Tak, je vidět, že to docela jede, osypá to docela od ruky, už jsme vydělali téměř $20, což je krásná částka za hackování, nebo respektive ne, to není hezký, nehackujte, prosím, jo. Vy nehackujte, to můžu dělat jenom já a v Robloxu, hlavně. Asi tohle to koupíme a můžeme si koupit ještě více peněz za hackování, takže to taky koupíme a šup, jdeme hackovat dál. Tak, 1, 1, 1, 1, 1, to je všechno, to je fakt jednoduchý hack, kámo, omlouvám se, to je fakt jednoduchý. Mimochodem, mám takový vnitřní pocit, že mý kamarádi usli, takže já jdu trošku povzbudit, samozřejmě určitě nebudu nikoho fackovat, ale... Aha, okej, dobře, tak nikdo neusnul, v pohodě, beru zpátky. Počkej, server broken, opravit server. Hej, jak to, že to je zničený, kamo? Tohle to nemám dělat já tady mám dělat úplně jiný důležitější věc, tohle jako není sranda, oši. Jako, vážně, tak jo, hack, tak jo, boom, jdeme hackovat dál, že ano, tak. Tak, hackli jsme dalšího člověka, každopádně já myslím, že můžeme zase koupit více peněz, protože milujeme peníze, nebo aspoň já miluju peníze sama. Jinak, OK, tohle to klidně koupím, ale víc už nemám, takže to je všechno, co koupím. Jo, omlám se, víc už kupovat nebudu, víc toho nemám, pardon. Žeme, kolik máme za jedno hacknutí, kolik? 6, OK, to docela ujde, to se dá. Nadešel ten, ej, kámo, nespí tady, hele, jo. Tak, nadešel čas koupit třetího kamaráda, vítej tady, jinak ještě tam je čtvrtý kamarád, to je super. Jo, každý chce kamarády, že jo, kamarádi jsou to nejdůležitější na světě. Rozhodně to není hackování lidí a vydělávání peněz, že jo? O, oficiálně jsme hackli 50 lidí, takže můžu být na sebe pyšnej. Jako, já vím, že bych neměl být pyšnej, že to není úplně, za čím bych se měl chlubit, jo, ale víte jak, prostě, jo tak, já se omlám, je to tak prostě, jsem hacker. Nicméně koupíme zase nějaký upgrade díky, protože to je důležité, že ano, tak, už máme docela dost upgradeů, takže jdeme hackovat dál, že ano? Šup. O, zase klasická chyba, server zničen, pozor, všem jednotkám. Už zase běží, v pořádku. Nebojte se, ještě, že tady jsem, že jo. Jako, omlouvám se, ale co to je za kamarády, kamo, vy si říkáte kamarádi, okamžitě všichni tři do práce, hoši, vtf, co to je vůbec za kamarády, všichni tři tady spí. Tak k čemu sem chodíte, pracovat nebo spát? Tak, hackovat, pardon, ne, pracovat, to není úplně práce. Máme tady poslední hacknutí a nadešel nejvyšší čas přivést do mého týmu hackerů dalšího kamaráda, tentokrát to je Joey. O, vítej tady, Joey, vítej tady. A nějak je tady manažer. OK, za
$380, to je docela dost za manažera, ale možná bych to mohl dát. Je čas zase něco vylepšit, asi více peněz, že jo, klasicky pomáč. Kamarádi trošku rychleji uploadujou, ale na to potřebuje $600, takže počkáme, že někdo něco udělá. Halo, hoši, budete něco, nechci říkat zbytečně dlouho. Kamo, že zase spí, nebo vypadl server, něco takového, co se muselo stát. Tomu nevěřím, že tak trvá. Aha, tady někdo spí, facka, tak na probuzení mnohem lepší. Tak já zase koupím tam nějaký upgrade, hoši, tak snad budete mít radost, šup. Tak, myslím si, že je nejvyšší čas koupit manažera, takže vítej tady, teď to máš na starosti, a nějak proč je nahej ten manažer. Halo, obleč se, no, to už vypadá trošku víc jako manažer, jenom ještě ta Kaťa ta nějaký by to chtělo. Nemáš nějaký kaloty, OK, buď bez kalhot, hele, jak je libo, kámo, jako doma, v pořádku. Mimochodem, jelikož už jsme oba lamutili víc než 100 obětí, tak pojďme se tady vystavit tady tu krásku, vítej tady, a mimochodem rozšíření 1 za $500, hej, to je docela dost, jinak, můžeš, prosím, děkuji. Má někdo $22 hoši na půjčení? Má, paráda, tak vítejte tady, tohle je naše druhá část tady z té krásné hackovací firmy a myslím si, že můžeme jít zpátky do práce, že jo? Mimochodem kamarád číslo 5, vítejte tady, jo, už je tady. Mimochodem kamarád číslo 6 stojí 500, to bychom taky mohli ještě koupit v tomhle videu. A pozor, 200 obětí, paráda, to je super, že? To je skvělý pocit okrát 200 lidí, to je, ne, je to strašně. Nicméně kamarád číslo 6 je tady, vítejte tady, kámo. Tak ještě kamarád číslo 7 můžeme koupit, takže to je ještě fakt dost, co tady dělat. A rovnou bych si možná tady koupil upgrade, ať rychleji můžou uploadovat. A to znamená, že budeme prostě budou vydělat více peněz nebo častěji peníze. Takhle. Máme $700 a to znamená. O, 8 do 10, vydrž to nevteřinku. Tak, máme peníze, mimochodem to nebylo lusknutí, omlám se. Ale máme prostě peníze, takže vítej tady další člověk je tady. A s tím všechno funguje a jde podle plánu. Máme 233 obětí, což je úžasný, nebo není to úžasný, jako chápete to, jo, jak to myslím, že jo. Ale je tady nějaká hackerská krabice, tak si ji pojďme vzít. Co to bude? Šup. A co jsem vzal? Co jsem vzal? Dělá to vůbec ně. To bylo k ničemu, že? To bylo doslova k ničemu, podle mě. Já jsem vám to bylo úplně zbytečný, podle mě. To bylo hrozný. K čemu to vůbec bylo? Já i nevím, k čemu to bylo. Ale vím, k čemu je tady jisto, protože jisto by mi vydělá více peněz. Tohle mi zkrátí čas, aby mi kamarádi rychleji zpracovali, takže to taky koupíme, ať máme trošku zase rychlejší pracování, nebo ať kamarádi trošku rychleji zpracují, no a pojďme hackovat dál. Tak, tady borci trošku spí, to nevadí, protože já jim takhle profackuju hezky každýho jednoho z nich. A ještě koupíme dalšího kamaráda, takže vidíte tady další kamarády v našich službách, takže super, už nás tady dohromady 4 plus 4 to je 8, takže 8 lidí tady máme dohromady. To je krásná cifra, to je krásná cifra. A už tady můžeme mít 9. a připravujeme už 10. kamaráda, takže to je super. A zajímá mě, jestli se můžeme rozšířit ještě dál nebo ne, ale možná si pojďme koupit nějakou třeba ledničku, že jo. Potom se ji můžeme koupit. Ještě něco tady můžeme koupit. Počkat. Za 150. O, jo, to tak chci, že jo. To je parádička. Za 300 si můžeme koupit bazének. No, přesně takhle. Tohle to dělají normální hackeři, že jo, že si koupují bazének a tak. To je prostě normální věc, že jo. Tak můžeme si dovolit 9. kamaráda, takže vítej na palubě. Vítej mezi námi. Doufám, že předeš dobrý výkon. A mimochodem, proč tady si dva mají mezi takovou malou mezírku a tady je tak velká mezera. Tady by se ještě někdo vešel podle mě, ale dobrá, asi je to špatně navržené to studio. Nevadí, co se dá dělat. Nicméně nadešel další čas koupit nebo pořídit dalšího zaměstnance, takže vítej tady, kámo. Už je nás tady fakt raketa, jako už je nás tady dohromady teda 10, což je krásná cifra. A teď konta všichni makaj jak o 106, takže naprosto super. Tak, opravil jsem zase server nějaký další a ještě bych tady jako mohl koupit toho manažera. Jenom ta ty nespí, kamaráde, makej. Tak, máme tady manažera, ten vás bude fackovat, ty taky nebude spát. On spí? Zase bez kalhot. OK, já nevím, co je za divný trend, ale víte co, já se tomu víc vyjadřovat nebudu, tohle je všechno pro tohle video, já se naloučím zatím, čau!